A ty děláš schválně tak, aby to dostali ti vrabci a ne ten holub, ne? No, oni to semenovali stejně, to je úplně chvíli, jo, ten holub vůbec nevykrábí. To je pomalé, on totiž neletí. Oni se rozletí, jo, a vezmou to a on nám chce to jít. Nevezmeš si to, vole, nevezmeš si to. Chudá holub. S kebrem na hlavě, vole. Taková největší radost. Co jste dělali v Pripěti? Trfali jsme holuba chlebem do hlavy.